vítá vás Lenka. Dneska máme pro vás s Karolínou velmi zajímavé téma, o kterém jsme přesvědčené, že jste ho minimálně jednou, možná i víckrát v životě řešili. Jak opravit různé poškozeniny, díry, defekty na podlaze, nám poradí pan Martin Michl z firmy Riva. Dobrý den. Dobrý den. Tak nejdříve musíme zjistit, proč k tomu defektu došlo. Pakliže se jedná o špatný podklad, nebo jestli je to vada materiálu, nebo je to chyba v pokládce. Každopádně řešitelný to do určitý míry je, ale musíme vždycky myslet, že záleží, za jakou dobu ten defekt vznik a jestli to pak bude vidět nebo ne. Začneme těma nejběžnějšíma defektama, jako třeba když posouvám doma skřínku, udělá se mi tam díra do toho materiálu, nebo mi něco spadne v kuchyni, poškodí mi nějak. Co s tím? No tak zase záleží, jak za jakou dobu od té pokládky se to stane. Pak, když to je přímo, jak říkáte, přistěhování, tak se dá předpokládat, že ty krytiny jsou nový, tak ten problém se celkem řešit dá. Protože většinou máte možnost si tu krytinu opatřit, tu samou, tudíž stejně barevnou, stejně kvalitní a můžete ten díl i vyměnit. Ovšem, jestli to máte už po delší době, tak musíte počítat s tím, že ta krytina dozná barevných změn už tím stárnutím, šisováním a podobně, byť třeba se může jednat o jinou výrobní šarži a už to vždycky bude vidět. S tím je potřeba počítat. Jak na ty opravy, když mi nevadí, že mám část materiálu vyšisovanou, smířím se s tím, přesto nechci měnit celou podlahu a chci opravovat? No tak, jestli se jedná o click systém, tak to znamená, že musíte samozřejmě to místnost vystěhovat, abyste od kraje začala tu podlahu rozebírat, až se dostala k tomu poškoženému místu, vyměnila tu lamelu a zase ji poskládala nazpátek. Samozřejmě to má různý úskalí, protože může vám dojít k tomu, že si polamete ty zámky nebo jinak poškodíte zase jiný ty díly podlahy. Takže je dobrý mít dost náhradních dílů, protože se může stát, že vám budou chybět a pak ten problém se nedá vyřešit. A jak je to s vinylem? No tak tam je to možná jednodušší, protože když se bude dělat například o vinylové dílce, no tak opatrně vydloubnete ten jeden dílec, otrhnete, musíte doufat, že ho neutrhnete i s podkladem a vyměníte. No a když se bude jednat o PVC nebo o vinyl v rolích, no tak si musíte mít to samý PVC a pak vytvoříte si jakousi záplatu, proříznete a vyměníte a zavaříte. A co s těmi dalšími variantami? Třeba mám bouly, myslím tam na podlaze, že mám bouly, nebo se mi to odlepuje někde? Tak když se jedná o defekty, že se zvedne ta podlahová krytina od podkladu, což znamená, že může být chyba buď, že tam je dostatek lepidla, nebo že se právě podcenila ta vlhkost a je tam teda skrytá vlhkost, no tak řešení tam je, ale vždycky počítejte, že to může být jenom špička ledovce a že vás čeká výměna celé krytiny v celé místnosti. Kamarádka mi říkala, že do té boule se dá píchnout jehla s lepidlem a vlastně pak to připlácnout. Bohužel takhle to nefunguje. Prostě, když teda si myslíme, že je tenhle ten problém, no tak nám nezbyde nic jiného, než tu bouli rozříznout a zjistit, proč k tomu došlo. Jestli tam je nedostatek lepidla, anebo jestli tam není ta skrytá vlhkost. Pak, když tam je ta skrytá vlhkost, tak můžeme doufat, že jenom v tom jednom bodě. Ale to nezjistíme okamžitě, to zjistíme zase měřením té vlhkosti a ne hned. Tak musím teda dbát na to, abych měla správné lepidlo. No tak není to jenom o lepidle, je to celková skladba podlahy, že jo. Musíme mít suchý podklad, vystěrkovaný, spenetrovaný, přilepenou podlahovou krytinu a hlavně vhodnou podlahovou krytinu do toho prostředí. A která je ta vhodná, o tom si povíme příště.